Když král Bibián I. zemřel, ujel se vlády jeho syn Bibián II. Vládl dlouho a moudře, ale pak ho překvapilo stáří a král se roznemohl. Nejslavnější lékaři z celé země se snažili krále vyléčit. Špatně se mu chodilo, bolest mu svírala nohy až k palci. Jeho malý synek se tak brzy mohl stát vladařem. To bych byl Bibián III., pomyslel si chlapec a polekal se. Sedět jen tak na trůně a koukat se, jak jeho tatínek stůně, to nebylo nic pro Bibiána. Půjdu do světa a najdu lék, který mi tatínka vyléčí. A jak se rozhodl, tak udělal. Zatímco se malý král plavil za svým osudem, o něco níž po řece, tichá voda nad tůní lákala ke hrám malého Prokůbka. Kamínky na vodě pleskaly a mlaskaly, až probudili vodního obra. Kdo mě to ruší a přináší neklid do mé vodní říše? Snad ne tohle škvrně. Ne, já nerád, volal Prokůbek, ale marně. A právě k téhle tůni přinesla řeka malého krále i s kočičkou. Prokope, Prokůbku, ozvalo se najednou kdesi za kopcem. Prokůbku, kam pak ses mi zatovlal? Blíží se večer, honem domů. Byl to rybář a hledal svého malého synka. Já nejsem váš Prokop rybáři, jsem Bibián III. Putuji po řece a hledám lék pro svého nemocného královského otce. Nevíš o nějakém? Ale ten nevěděl. Toho dne přenocoval malý král v rybářově chatrči. Dohodli se, že ztraceného Prokůbka začnou spolu hledat, jen co vyjde slunce. Bibiánovi bylo rybáře líto, ale také ho velice zajímaly jeho silné zvětšovací brýle. Prokope, Prokůbku, kam ses mi zatovlal? Kam ses mi jenom ztratil? Zanaříkal rybář. Stříbrná rybka měla velmi tenký hlásek a tak kočička Rita musela velmi pečlivě naslouchat. Za to se dozvěděla všechno, co potřebovala. A řekla ti rybka i proč je ten obr jen samá zloba? To prý kalná vlna mu odnesla srdce a na jeho místo vložila velký kámen. A kde je obrovo srdce teď? Prý na dně řeky v té nejčernější tůni. Tak se do té vodní říše podíváme. Přibližuj se, Bibiáne, nebo chceš i ty skončit v mé síti? Zahřímal obr. Pusť svého zajatce. To nevíš, že Prokůbka hledá tatínek? Že se o synka bojí? Není ti ho líto? Nevím, co je lítost. Nemám srdce, mám jen kámen. Nevidíš? Neboj, Prokůbku, najdu ztracené srdce vodního obra, ať je kdekoliv. Thank you.
Prokupek je živý a zdravý, ale teď se musím utkat s velkým rakem, co hlídá srdce vodního obra. Potřebuji tvé brýle, rybáři. Přes rybářovy brýle se velkému rakovi jevil Bibián tak jako obr. Hroznější než ten vodní. Obr jakoby procitl ze zlého snu. Jsem já to ale šiška, vždyť tady vězním ubohého Prokůpka. Chudák tvůj tatínek, ten se musel o tebe velmi bát. Děkuji ti, Bibiáne, na stokrát, jak jen se ti odvděčím. Můj královský otec stůně a doktoři si nevědí rady. Kdybys tak věděl, kde najít lék? Rybář se svým synkem byli samá radost a obr se usmál. Snad v téhle škebli najdeš, co hledáš, Bibiáne. Matně se lesknoucí kulička v darované lastuře nebyla perla, ale kouzelná medicína z vodní říše, která se sladce rozplynula králi na jazyku. Už mě palec nebolí! Zaradoval se král, radoval se i Bibián III a zaradovali se nakonec i páni doktoři.